Oni se půl skákat. Oni se půl skákat, retardi. To vidím. Máš čárko? Jo, něco. Mám pumpu, vole. Řekni, jestli se port. Nice. Desle. Pojď ke mně. Dávej ho. Počkej, skáču ho. Dead. Nice. Čo teammate? Nice. No je, prostě cracky, nice. 240 white. Máme search. Mám kill. Nice, but. Hraj sebe, jo? Já se dostanu jen. Jo. Mám low vexy, full. Mám full střed in. Low a mám dobrý matro. Takže zkus se dostat. Dostal jsem. Dávej. Já mám dobrý matro, mám jeden čokal on, jo? Pozor na prý, jo? Pozor na prý. No jo, jasný, no. Dead. Nice, a já dávám medvěd. Tam někde vzít ta stěna je. Rysuje. To dělám, ne? Baka. Já vím, Je to stroj, dávám šok efekt. mám jedno, jo, dej. Musíme běžet. Já kračí. Co? Stůj už. Jo. Já mám mega moc matra, chceš? Jo, no jo. Počkej, jak je na tom haj? Může čopá haj, já mám nejvíc matra. 120. Čopujeme jedno všichni na haj. Nemůžeme vzít? Pojď, actually. Jdu. Já taky jdu. Jeb to, moc up. Jsem front. Počkej. Co? Dead? Mám všechno. Jsme spolu, čau. A pojď za mnou, jo? Medvěd si sádiš, jak? Nice. Jdu. Nemám moc Můžeš mi ten matra. haj? 300. Jo, pojď. Ať nám nikdo neskočí, čel. Kam to jde? Potřebuji mec, jo? Mám 3 kila, přes sebe. Já mám taky, já mám hardy trochu, nemám šoky, já nemám šoky. Čel. Pojď za mnou full. Já mám Sneakuj. jeden. Jo, Pojď za mnou. Bakaj na čopno. tady. 130. Dead? Čel, pojď na up. Ještě tam. Up, jep. Baka tady to heal. Já mám ještě jeden. Top 13, jo? Koukám dolů, jsem třeba, baka. 190, čel, zavírám. Dělám boxy. Mám 200 pady matra. Jsme jiný, já tady. Tady máš ten hardy? Tady máš super hardy? Full, pojď tady. Low. Já jsem dostal. Udar. Jde. 150. Můžeš ke mně? Dead? Dal jsem kill. Jdu. Máme vždycky pumpu. Musíme dropnout dolů. Jo. Ke mně? Jsem u toho. Front, pikaxuj. Já taky chilluju. Já pikaxuj furt. Jsme bardy. Nějakým. Jo. Pozor, koukaj. Musíme up. Jdu. Půl pizzu. Front pikaxuj. Jo. Full front. Vexy, pikaxuj se mnou. Teďka, jo? Tady nemůžu teďka. Zleva. Pozor, zora. Ať to dostaneš, já tam volně čel. Ještě musíme. Pojď tady do těch železu. Čel. Do železa. Jdu. Nastěj solo. To dám z jinýho? Yes. 100. Střel mu na zónu. Crack. Čuj. Pojď tady zprava. Dropl z háje. Solo na háji. Okej, já tam jdu. On ten teammate je dole. To je daleko. Ty jsi šel. Já jsem kaut. Já jsem kakat, my bad. Čau. Říkej top. Já jsem se dolů. Jo. To 5. Jedno jdu only. On to vezme. Slide, debil. Net. Mám Čau. Mám na sebe. No vej. Hrál mis. Mám box deal. Hned šakou ti. Vylezl. Hrál mis. Daj, on depne. 90. Zakreklej, on má, nemá. Já dostanu od Rio. Čil ten druhý. Já jdu na ten mis. Nice. Tady nad náma dostává, dostává. Čuť! To byl 50. Jde, mám kill. Nice. Pojď.
40. Dávám šok. Edit, jenom na efekt. A zprava. Up. Jsem u tebe. Baka půjdu z dola. 1-0-1. A tady máš, potom? Tady. Musíme najít refresh, jo? Já mám dost chill, no, ještě mega. Matra. Up. Jdu. Baka pojď koukat dolů. No, tady máš full hardy a dole. Oni budou full skopní dole. Máš mega meta. Teď budou vybíhat. Proběhni zleva. Okay. Dám si trošku šaga. Koukám za zónu. Jde nám to. Tu. Lidi, jo, já jsem 23. Pojď za mnou. Bude muset. Tu. Čau, pojď pravo. Jo. Mám low. Vidím. Jsem na tebe. 2-0. Tady. Box tady. Tady. Ale se 100%. Chill. Teammate crack. Pojď ke mně vexy. Musíme clearovat ten long ground. Tebe. Mám 9 buildů. Nemám buildy, jo? Pozor, jo. Tady potom. Tady. My můžeme dropnout. Pojď dropnout. Low. Jdeš. Dám poslední splash. Top 5, jo? Tarpu. Musíme k té budově, to dává za 30. Vola. Jo. Těž, to dává mega. Full series farmuj. Máš šoky? Jedem. Jestli půjde na... Jde to tady. Budu nám skákat, maybe. OK, jo? Musíme up, jo? Šokem. Běž solo šok nahoru. OK. Jsem bez na našem léru. OK. Jdu k tebe. Jsem dostal. Ten back dole. Já mám jedno. Já hraju čaga. Já jsem dead na stormu, jo? Já jsem dát, no nic. Rajčaga. Top 5. Mega sol. To 4. Pro huge body. Já kdybych měl matrat prostě. Nice goty, kámo. No nic. Bazera. Pojď zajebat to retarda. Arko? 20, 40. 60. Dostávám prostě zadat, víš co. 60. Dead. Ty. Nastane dead. Oni možná dostat. Server! Jo, pojď. Dead. Nice. Finish. Kill. Goty. Nice. Dead. Viděl jsem. Kam to jde? Musíme. Dead. Šokni se solo nahoru, jo? OK. Já jsem mu dostal blok. Šoku ještě jedno. Chillu. Já full vybíhám. Já jsem chill. Ty si dostaneš ke mně. Jsem se. Jo, jdu. Dám Jdu duo tebe. na boxe, ne, já měl duo. Jedno. Dead. To byl crack tenhle. Mám to sidefonu, tak ono zabil. Hraj klidně pici. Chilluj. Top 12, jo? Mega moc. Co dělá ten debil? On si na zónu. Klidně, hraj pici. Musíš běžet pomalu. Já ti řeknu, jestli půlne. Max far. Možná asi rotate a slidně dolů. Máš dost matra. Tam. Máš dost matra, jo? Tam si. Co to je? 2,501. 2,5-0-1, čau, okej. Máme boxil týpka. Jo, jdu. Koukám. Arit. Dead, nice. Mám s něho hardy. Do tebe. Drž, nad náma. Nemám moc práce, jo. Včera mám 2,5. No way, přežij, jo. Víč. Tam 14 budou huge place. Ty nehraj zónu, jestli Já budeš jdu na zónu. Marknu zónu, já na to A říkej place, jo? Jo. 13 furt. Čupí tam, jo? Je tam free kill. Tady na vole, jo? Na vole je tam. Já vím. Ono je strašně moc, já mám Vyrád. Top 9, mega to chcípá. Apni. Box. Top 9, furt. Chill. Nice, goty. Ne, já to ne. Mě se bugl reset edit. My bad, mě se respekl. Piče, já mám nejhorší. Ten kokot. Musíme krát.
Mam! Mama! Smrdí. Zasnaj. Baka, možná ještě jeden tým tady. A voli se. Šokil. Kačou. Mají na bombar. Pozor. Jeden dropl full. 150. Má jedno. Solo tady. Má jedno u mě. Má full jedno. Helbala. Čopuj ho. 50 white, má full jedno. Jde. Zač. Můžem začít skákat to druhý, jo? Teď máš. Můžem. Má prostě full všechno. Chill jsem. Jde. Ne. Čau, resuj. Skáč, aby se vyjel byl. Tady máš mát. Je to full. Nice! Tebe. Vajte přede mnou. Přiláš? Jo. Tady mají vajty. Půjdeme zleva dolů. Co to tebe? Jde. Nice. Mám všechno, házím mist. Všechno. Mat. 150 čagů beru. Pojď zleva. Já mám dva čagy. Jdu za tebou. 120 přede Chilláš? mnou v boxu. Hej, Chillu. můžeš ke mně prosím? Já chillu max. Nevidím tě, jo. Jsem. Tady pojď. Dám čekat, drž. Ty vole. Marku zónu, jo, drž. Šel přes nás. Front. Dáš Dám šok šoket. efekt? Jo, tak pojď zleva. Nemám hardy. Mám only 13 buildů. Tady je na bridge. Mám 13 buildů. Ok. Mám 13 buildů. Ok, já ti naposled tady máš. Paka, pojď ke mně, koukám dolů. Dropni. Man. Ne, ještě ne. Pojď koukat dolů. Musím najít refresh, nemám makro. Udělám box do zóny. Mám jeden čak. Pojď koukat dolů, musím koukat dolů. Nama. Počkej, koukám dolů. Bylo pojď, Erik. Reloadu. Nejsme ještě, musím jeden. Tam dyšek. Baka, jo. Dostaň. Baka, Koukaj. dropni. Držím. 11 goldů. Max. Dám šok efekt. Erik. Jsem dobře. Chillu. 5 goldů. Farmen. Ok, já mám 8. Crack. Já se šoknu nahoru, jo? Jo. Jsem u tebe? Musíme skočit nahoru, pojď. Já mám box, nemám med. Jo. Píšu, mám jedno. 15 to. Mám na mě pizza. Ale on mě dodělá, chill. Už to teda zónu, jestli máš něco. Top 11, bude top 10, mega to chcípá. Daj zónu. No mě tam je pizza podle mě, mám To je to kill. barička. Energy. Markuj zóny. Nic. Ať tě neskočí, jo? Máš... Neskočej. Ano. Počkej, medmis, ať máš to. Kolik top? Rotejte první a to. Top 9. Jedno duo. Max. Je tam. To no. Já nevím kam byl. Max, všechno. Já ho nevidím. Ty? 2,5, 1. To na půjčku. 40. Jdeme do sárby. Přece má jedno. Má jedno všichni. Oba tam má jedno. Dým. Čuj tam všichni. Nedropli. Máme zónu. Marku. To na půjčku. Proběhnem, chill. Šoknem se. Já šupuji to. Každý sám, jak To si vám běžel. je, to vám Jak se někdo defenze. to vám duo. Pojď, já 3, 2, 1, teď. Goty. Pozor, Pojď, je tam pojď. tým. Já chillu, mám Bessler. Kaj, jdu k tebe. Pojď tady. No, mám Bessler. Pokoukám dolů. 2,5. 1-0-4. Běžte up. Long jumpni. Dostal jsem mega, mám jedno. Jak může dropnout čaga? Dávám medmes, jo? Házím Potřebuji medmes. brick. Mám Ne, 2,5, půl, 1. Hardy Já celkem 1-2-3, Dej mi 1-2-3. trochu hardu, já ti dropnu dřevo. Dej mi hardy. Ok, musíme dolů. Dám šok. Dropni.
tebe. Jsem low, drž low. Já tam půjdu. To? Chilluj, dávám čega. Jen tady, pojď, teďka to clearuj. Já se jdu. Nad náma. Refarmuju, no tak ne. Dávám čega. Metky dávám, chill. Drž, jo. Mám 18 goldů. Můžeme double red klidně. Tady je tam dřevěno. Farmem. Top 14. Musím, No já budem zbudu do... koukám. Budem muset... Dám shock, půjdem do toho Jo, kamenného bodu, jo, jo? Chilluju. Teba. To. Mám... Backujeme to. 100. Či, já vidím let. Nebe. No nic. Já chilluju, tak si můžeš ke mně, nebo ne? Já taky. Hraj sám. Jste spolu, běž k sobě, až jste na sebe. Obíhám to. Máš tak jack, jo? Co ty máš tak jack? Pičo, ty si Chill. A já dostanu moc nedat, sorry. Tady Můžeš na máš... zónu, já potřebuji matro. Nic jiného nemám. Mega to chcípá top 7. Každý skočil dolů, Vexy, to selnou. To mě tam dalo. Ještě, Co hraješ? ty pičo. No. Pičo.